My vás zdravíme, je tu se mnou White. Zdravím. A je to two player kampaň Human 05. Takže je to pátá mise, kde my si dáme kampaň, jak třemi nehraje ve Frozen Throne hudba. Tady je něco špatně. Tady je něco velmi špatně. Tak. Mám strach z toho, co nás čeká. A no, jo takhle, počkej, load, plnočka, load. Jo, povedl se. Zapeskejte. Respekt. Útok! Tak šup. Hertlen, konečně. A do prdele, tahle mise. Aha. Jako by se připravovali do bitvy. Ať to tu dostám klopec. Rinci Artasi. No. V noci se vynořila ohromná armáda nemrtvých bojovníků a začala napadat vesnice, které stojí v cestě. Právě teď míří tudy. Zatraceně. Jaino, zůstanu tu a budu chránit vesnici. Běž, co ti síly stačí a řekni lordu Atherovi, co se tu děje. Ale... Jaino, musíš jít. Jde o každou vteřinu. Tak čau, Sinchře. Perura. Jak ti si to užívej. Jo, no. Ne, ty tady máš druhý hrdinu ještě. To... Počkat. Jo. Co je v těch bednách? Dodávka obilí z Underhallu. Nic, kvůli čemu byste se musel znepokojovat, milorde. Už jsme je rozdali vesničanům. Ale ne. Skončíme hnedka na začátku, dívej. Jo, no. Měla ho změnit na nemrtvé. Braňte se všichni! Oh, nemrtváci! Jsi poslední spásu. Tak jo, rychle dělníky. Je potřeba víc zlata. Kam oni to běhají, ty vole? Oni běhají takový kilometr do toho dolu. Ty mý debenti. A jo. A proč to to nosí k tobě? Oni to nosí někam úplně dobro... Lol, zajímavý book. Cože? No tak to je teda kurva zajímavý. Jenže teďka budeme mít problém. Jak to, jak to? Musíme vydržet 30 vteřin, což by... Nebo 30 minut, což není takový problém. Ale budu nás utočit zergové ze dvou vejzek. Plus, asi bychom měli zastavit tu nákazu těch katapult, což budou asi někde... Takže jdem nahoru. A to už jdou teď. Jo, jo. Je, už mi kuchaj, věš? Jinak, dnešní téma dnešního videa, já nevím, jestli bych to měl říct na videu, ale vzhledem k tomu, že většina sleduje Warcrafty, tak bych to měl říct na videu přímo. Teď a tady. Jedna důležitá zpráva pro kanál VCSC je změnění názvu na VCSC / Strategy. Jaký to význam má, ono to vypadá jednoduše, ale nakonec to má i ten svůj význam. A ten význam, kurva, tyhle mě ty věže opravdu rozmrdají, ten význam má takovej, že občas sem tam by mohlo být video, který se nebude týkat jenom Warcraftu, ale jakékoliv strategie, kde budeme hrát multiplayer lidi z VCS, kde budou hrát multiplayer nějaký hry, třeba dejme tomu, že bychom se zahráli Company of Heroes multiplayer a vlastně to by patřilo do toho podtématu strategy, ale furt zůstává samozřejmě hlavní to VCS a to strategy, to by bylo takový široký okruh her, kde by ty videa by byly jenom občas. To bylo by takový zpestření. Neboť já jsem spíš už takovej zaměřený na strategie a ostatní hry ani moc nehraju. Co se týče nahrávání určitě ne, jenom strategie a právě proto mě napadlo tohleto. Nevím, co na to řeknou už lidi, ale pište do komentářů, co si o tomhle myslíte. Určitě bude mě zajímat váš názor. Jestli vám to bude vadit, nebo jestli to bude dobrý, určitě to bude chtít probrat. Hele, pojď mi Hira. Pojď za mým Hírem. Já ti dám allies, já ti dám to share units. No, hlavně by se zdíval, jako. Jo. Já mám taky pocit, že tady něco je. Já nevím, jestli tady jsou nahoru enema. Jo. Se promění, ne? Jo, na pěšáky. Aha, já myslím na zombíky. Ne. Běž. Samozřejmě.
Pomůžeme bránit Lordero. Pojď se pěšáka. Jdeme, chlapi. Chopte se. Oh shit. Zrovna teď. Co je? No, zrovna i útočí, no. Tak se vrátíme. Ne, ty vole, přišel jsem o jednoho. Teď přijde mi o věžochu. Kde je? No prdele. Dobrá. Samozřejmě. Hrozí to něco. No a běž je dole. Ta padla, vole, jak... Světlo mi dává. Na zem zavlčili z vrchu. No to je to... Nejhorší jsou ty nekromanceři, vole. Pane, pane, tak jo. Opravuj to, kapitáne! Můj worker. Cože? Jsi poslední z pásů. První je nejdůležitější vždycky zabít ty nekrouše, vole, protože ty mi vždycky udělají tolik kostivců, že to není možný. Tak já teda jdu. Není prostě. A mně brzo dojde mana, vole. Tak ty jde v tu dole a já budu defit tady tu nahoře. Ať tady to rozdělím. To je pravda. Tak tu věž tady vzru, že ať zbytečně vstavíš. Ano, pane. OK. Cože? Udělám tady defenzivní stanice, ale pozor, oni pak budou točit vlevo nahoře ještě. Tak já teda jdu. Není vlevo nahoře, však tam jsem já. Tady. Jo, to je vpravo nahoře. Pravo teda, vlevo, pravo. To si nemyslím. Kurva. Tam taky přece útočili. Tam přijde až ta karavana, ne? Velká. Hele, oni tam začnou asi útočit o něco později. No já si právě myslím, že to je až ta karavana, která vlastně projde všechny ty horní vesnice a pak zautočí na tebe zvrchu. Protože nad jo, náma jasně. Je další. Jo, tomu rozumím, jo. Asi, nevím. Já si fakt musím. Má víra ve stačí slovo. No každopádně nepůjdem zrušit ty. Nebo to asi na to, no až budeme mít víc armády, teď toho moc nemáme, no. Já nevím, jak je ta bejska silná, právě. Jako tady, víš, tam byly ty vozejky. Ty budou úplně vlevo. Úplně tady budou, jo? No, oni přijedou vlastně, tady někde cesta, a oni jdou nahoru do té první vesnice po cestě, a tak celý ten vrch objedou až na nás z vrchu. Jo, takhle. No, tak nevím, čím tam půjdeme, asi hrdinama jenom, ne? Nebo i když hrdina, ten by byl lepší bázi, ne? Bacha, oni mají silný doprovod. Nekromanceři, kůlové a... Ty vole, už jde i špek, jo! Ty vole, já toho teda moc nemám. Musím mít za první musím sejmout toho, vole. Ty vole, musím nahoru. Na to tam dáš. Ty už já kostlivce, zabít! Dáváš to? Ne, zabil mi střelce, ty vole, 2 kila v hajzlu! Na to, že mi mám chcípá hero, který by se dal restnout, takže pohodě. Já jsem to dal. Ty vole. Zase práce. Co děs. Ty mám tady ty, já budu potřebovat tu healery. Arken, ty vole, musíme se dostat, já budu to na healery, jo. Mm-hmm. Už upgradeu, budu hlavní. No, to není dobrý, ty vole, budu muset udělat víc těžičů ještě. Ty vole, já jsem v prdeli úplně. Kurva. Ještě nejhorší, těžíme by pomalu. Respektive, já tě těžím po 4 a ještě do toho ten mrak, ty šílený. No to je ono. Ano, pane. Se zabije prakticky všechno. Dobrá. Není proč se klanět. Počkej, jak seš na tom, jak je tato tvůj hrdina? Jistě. Mizerně. Teď už dobře. Má víra ve světlo. Co je potřeba? Tady budou mít tak 4 věžky. Skvělý plán. To máš dobrý, já tady mám zatím 2. Ty vole, s těma prachama je to bída, co? Mhm, brutální. No já jdu dělat teda taky další věž. Co to je? Co bez těch věží za chvíli neustřílem. Jsem hotov, ano pane. Přitáhnu i katapult, to bude sranda. No to bude v prdeli, ty tam máš vole, dezal do footmenu. Víš, vytvářím z kasáren, ale víš, že sranda, že ty jsi nastavil insane, že my tam celou dobu hrajeme na ten insane. To jo, no.
takže jako... Ale víš co, protože podívej, kolik já musím mít dělníků, aby mi těžili. To je, já jsem v nevýhodě. A jo? Já ještě nemám úplně všech... Do prdele, musím jít nahoru. Zabij toho kostlivce nedřív. Já se tam nemůžu... No, vidíš? Ty vole, už jsou na mě, no tak nic. Tyjo, katapultuš jo, ty vole. Tu karavanu musíme zastavit, než dorazí do dalších vesnic. Teď mi to rozrubé, vole. A teď si podívej na tu oranžovou armádu. Ty vole, oni mi zabijou mýho repairera. Máme... Dobrá. Naštěstí máme jenom vydržet, to znamená, že naše primární cíl je ta oranžová armáda. No, tak dobrý, dole. Ano, pane. Ty potřebujeme ty healery nutně. Ano, já už pane. Na to musím dělat, tohle. Tak jo, už dělám Arcane Sanctum. Tak já teda jdu. Já nám dám pak healery, no, ale ty vole, věž, taky budu potřebovat. Musím udělat další. Ale si touhle primární vesnicí budou asi další dvě, takže... Tyhle, tady jsou dvě těžičky, ty potřebujem. No to musíme bránit, že? To je náš primární cíl ubránit. Já vím, ale ty vole, dvouma těžičkama to když bysme tam udělali. Tyhle, to už na mě jdou další vlny, jo. To je ta oranžová, to je ta nákazná. Zatočili na vesnici a to jsou vesničani. A jak to tak nevadí, vole, to mě vole, nic neudělalo. Ale já bych tam chtěl udělat ty vole tu... Jsem hotov, ano pane. Co? Tu basey. No však, to myslím čistý, jako tam by to šlo. Vím, že šetří 385 zlata. Co mám furt 7000? Jo, účtu, no. Jo no, jako v tady přímo je to těžký, protože vole, já jsem rád, že ubráním takhle vlnu na sebe. Ty vole, a shit. Teď potřebuji naše tři rychle na prísta. A mě už další vivka zase, ty vole. No, na mě asi bude taky. Já nevím, jestli ti mám mít pomoc, nebo ty vole. Ne, počkej tam. Ne, nechci sem tě healnout, toho jednotku. Ty ve, špatně klikám na zkratku. Ty už jdou dojít dolem. Chudáci mý footmeni, ty vole, ty vůbec nestíhají. Zabít, vole! To je ten, tolik neubírá mi přišlo, nebo? Světlo mi dává rozkazy. Jsi poslední spás. Co je potřeba? Tak jo, užilám ty dva prýst, teda jednoho prýsta. Dva. Světlo mi dává se. Ještě tady? Není proč se klanět. Až budou ty prýsty, tak to bude v pohodě. Ale bez nich je to v prdeli. Skvělý plán. Zase práce? Cože? Jsi poslední spás. Jsi udělal upgrade na budovy, něco, nebo? Ne. Jo, počkej, jo, udělal. Že jsou nějaký silnější, víc vydrží buty. Jo, udělal jsem to, protože jsem viděl, že přitáhnu katapult. Je potřeba víc zlata. Jseš hodnej, to mi pomohlo. Každopádně healera na jedné straně už mám, ale chtěl se to i na druhý. Hlavně upgrade mu musím dát. Karavana zamořila další vesnici, no jo. Co máme dělat? Tyhle, to bych neporazil ani... No musíme, to je primární úkol. Ne, to právě nemusí zničit. To je sekundární tady to. To nevadí, to ti akorát stěží situaci, když to nezničíš. No, protože si to tam udělá nahoře bejsku a to bude nějak pomoci. Váš služebník. Tak uvidíme, máme na to se na... Tak má, poslal jsem ti tam jednoho prýsta. Někdo zraněn? No, to je tak všechno zatím. Jednoho ti tam healnu. Kompletně. Skvělý plán. Mohu nějak pomoci. Má víra ve světlo. Můj prýst už nemá manu, potřebujeme jich víc. Tyjo, to už tam jdou, jo. Tyjo, tak to ti pomoct. Ah, hero. Hero, jo. Dobrá. Teďka jdu nám stůl, ať už jste krásný.
pocítíš můj hněv. A štěstí je to jenom hero a pár jednotek, takže to je psajk. A ten hero bude povolit. Má víra ve světlo je neochvěrný. Mizerný bídáku! On má tu zbroj, ty asi. Naše vojska jsou napadena. Oh shit. Určitě, pane Manouři. Hrozí tu něco. Co pak má strach? Co to je? Ano, příteli. Za čest a slávu. Co pak má strach? Oh shit, moje věže. Ty dostanu přes kotel. Rozkazy? Přišla spravedlnost. Ty vole, mý věže. Ne, do hajzlu. Má víra ve světě. Stačí slovo. Z šesti pěšáků jenom dva. Ano, vládče. Ne, ty vole, ne asi. Já ty vole, ne. Jsem rád, že tu je moje věže, huku, a jsem v píči. Přichází, že to vyčistil tuto zemi. Rozkazy? Tak jo, hoši. Jdem na nový věže. Ten budeme pak potřebovat tu druhou težičku, ale my jsme stejně to nezabili, to co tam má přijít. Není proč se klanět. Jsi připraven. Tyhle, to je těžení na hovno. Těžím po čtyřech, jo. Teď mám lov Ankeep. Tak tady to jen do 20, jo. Jak možná 20, tak... Těžíš. Já ještě musím postavit dalšího těžiče normálně. Jsem hotov. Jsem hotov, zase práce. Běžte těžit dřevo, to já už žádný nemám. Já musím udělat footmeny. Hurá, do práce. A já na to nemám prachy. Ano, vládče, hrozí to něco. Ten medic tam je u tebe ještě. Já už mám vlastního, pohodě. Ne, mě tam chcípnul u tebe. Aha, tak oni ho fokusujou, že asi. Pohodě, já mám vlastního. Je snad někdo zraněn? Co je potřeba? Tři footmeny, no to teda mám. No každopádně první útok chodí na tebe, přijde, tak já pošlu hrdinu tam. Bez katapultu, já jdu zabít prvního toho. Toho žebráka, co dělá kostlivce. Ten katapult fokusuje toho healera, ha? Fakt jo. Tak, dobrý. Co pak vás trápí? Má víra ve světlu je neochvěrná. Je snad někdo zraněný. Tak, teď končí 1000 footmenů a bude to dobrý. Tak. Naše vojska jsou napadené. Světlo mi dává. Lorde, třetí vesnice je nakažená. Postižení vesničané na nás útočí. No, to máte smůlu, ale. Další 4 půl, ale. Má víra ve světlu je neochvěrná. I hned pro večer. Tak mi jdou po těch healerech, ne? Co je potřeba? Je snad někdo zraněn? Králicky přijdu o všechnu manu. Tady máš jeden mana poťák. Já mám ještě u sebe další dva. Mě teda pustíš. Jo, můžeš. Ne, nemusíš mi dávat. Já mám jsem stejně plnej. Jo takhle, já si ho jenom vypiju. Jenom si ho vypij, no. Dík. Jistě. Mohu nějak není pomoci. My jsme nutně potřebovali sem, ty vole, co tam je? Já tam pošlu průzkum. Tam není nic, tam bude ta armáda. Jo, ta armáda skurvená. Ty vole, to už další útok, jo. To je ta oranžová. To je po lodě. To je jedno, já dostanu level, když tam přijdu. Tak ne, ještě ne. Tyjo, budu mít pak to. Aha, nebudu. Jo, budu mít Resurrection. Paráda. To se bude hodit. Hodně. To teda. Je potřeba víc zlata. Ah, tady je ta armáda, kterou jsme hledali. To je dva Resurrection. Hele, máme Resurrection, tak kdyby ti to hodně chcíplo.
Už mám upgrade na to, na meče první. Skvělý. Světlo mi dává si. Je potřeba víc. Tu 11 minut, ty vole, a my máme, vole, 10 footmenů. To si děláš, prdel. Není, proč se klanět. Samovat. To tady nejsou ty. Ne, chci mluvit footman, do hajzu. Za čest a slávu. Světlo mi dává sílu. Přišla spravedlnost. Je snad někdo zraněn? Jsi poslední spásou. Ano, přítel. Má víra ve světlo je neochvějná. Výzkum dokončen. No, jestli pak dostává další XP, no už nedostává. Takže to... Teď se ani nedostane. Co to je, ano pane? Ano pane. Ach jo, ty vole, tak málo peněz. No, no, taky mám nedostatek. Nedostatek. Jedine, čeho mám dost dřeva. Světlo mi dává sílu. Jo no, já měl v začátku hodně nevýhodu v tom těžení. Strašno, no, to bych chtěl vylepšit. Princi Artasi, nepodařilo se nám karavanu zastavit. No. Dorazila do posledního města a z něj teď je bašta nemrtvých. No doufám, že půjdou tudy, vole. No. 5 katapultů, jo. Bašta nemrtvých, kámo. Poslední spásu. Ti říkám, že tam udělali pejsku. Ty vole, to abysme udělali věši tady. Bude třeba. Dobrá. Hrozí tu věc. Samot. Jistě. Mizerný výdav. Udělej si víc healerů, ještě budeš potřebovat. Mám dva. No ty vole, já mám tři a... Teda bejvávalo, kam zmizel ten třetí? Bacha, jdou z vrchu. Ty vole, ještě půjdou ještě zprava. Teda zleva. Tak budu v prdeli. Jsem hotov. Není prdeli. Skvělý. Ne, nestihl jsem ho zachránit. Tak toho druhýho. Samého otce krále. Jdi připraven. Ano, vládče. Tohle bude... Ne, ne, ne. Jsem hotov. Stačí slovo. Kluví z druhé strany. Samozřejmě. Jsi poslední spásu. Stačí slovo. Určitě, pane. Samozřejmě. Hrozí. Ano, a je snad někdo zraněn. Co je potřeba? Ne, moje věž zaspadne. Není proč se klanět. Samotný. Tak jo, jedeme dalšího healera. No. Světlo mi dává si. Zase práce? Je potřeba víc zlata. Je potřeba víc zlata. Jde půzně zazven, to prdě. Promiň, počkej, vydrž já. Vydrž. Počkej, já jsem tě zablokoval, nebo co? Já už jsem to oběhnul. Jo, dobrý. Za čest a slávu. Teď nevím, z které strany půjdou dřív, tyjo. Jo, no. Půjde zleva nahoře, pak tady ty oranžový a... Světlo mi dává se. Přišla spravedlnost. Teď nevím, kde mám hrdinu zase. Jo, nech to obcházel, tak šel. Dokonavení kompletní. Jsem hotov. Není proč se kvá. Kolik těch tady zeblo, že bych použil Resurrection? Asi jenom dva. A jak to je škoda, ne? Kolik to stojí? 135, to je v pohodě. To spíš si to šetří, protože těch sedmi minut... vpravo nahoře, viď? Času dost, ano. Cože? Já udělám věži tady do středu někam, až, půjdu, až přijdou. Tam ne, tam ne, tam ne.
Já jsem. Ano, pane. Je snad někdo zraněn? Rozkazy? Mohu nějak pomoci. Co pak vás stačí slovo? Už to je, taky se blíží ten velký útok asi. Já udělám ještě upgrade na armor. Rozkazy? Ty vole, pojď. Ty to máš vlevo. Tu je hero, ty vole, ten mi dal. Mě to vcípne všechno ochu. Zautoč, ty vole, co se stahuješ? Ten hero není zas tak silný, on má jenom jeden spell solidní. Asi ti říkáš, že se tady má zautočí. Tady bude potřeba resurrection, ochu. No to jo, to by to tam popadalo, jak mu. Má víra ve světlo je neochvějná. Co je potřeba? Poslední spás. Na mě používá furt znova. Ty vole, ten svůj spell a mě to dává jak na prdelek svině. Teď budu muset četřit manu. Protože ten spell budu potřebovat za chvíli znova. To ten hajzl ti zabil toho healera. Hrozí tu něco. Výzkum dokončen. To je v prdeli. Ale udělal jsem to, researchnul na to, na armor jednotky. To už jdou i ze zhora zase. Oni teďka budou chodit furt. Mizerný výdat. Stačí slovo. Je snad někdo zraněn. Teď budeme držet při sobě, vole, to už jinak nejde. Co je potřeba? Hrozí tu věci. Spíš hýrem vždycky odjebej ty skeltu záty a katapulty, jinak nám to udělá větší ztrátu. Mizerný výdat. Jasně. Že ty jednotky jsou celkem slabý proti mě, já nevím, proti mě. Já jestli je dávám celkem na to. Není proč se kladit. Jo. Ale horší je. Když teďka budu nahoru, ty oranžový. Nevím, je to takový... Ty zůstaň vlevo, já jdu nahoru. Jo, kdyby nahoru, jasně. Ale stáhni si tam healera. Jo, mám healera tady, aha. Připraven! Hrozí tu něco, co je potřeba? Healeři si kvůli tomu plejtvají manu, kvůli tomu jí nemoci podělení. Skvělý! Světlo mi dává sílu. Je potřeba víc zlata. Ty jo, ale to bude maso. Co to je? To pak když tak povolám ty ano, písanty do zbraně. To ne. No tak jako když už přijde do tuhýho, 4 minuty. No uvidíme, jak se to vyvrbí. Vypadá to, že pravo nahoře nepůjdou. No, si nevím. Co to je? Tak já teda jdu. Za 4 minuty snad bázi nezničej. To já musím poslat pryč, ty healery, oni si vyplejtvají manu. Váš služebník. Posraná nemoc, ty vyplejtváme všechnu manu. Co vás trápí? Je snad někdo zraněn? I hned provedu. Ano. Ještě od sebe. Nebo nebudu mít žádnou manu. Předtím to zakaž. A jen dám hot position. Jo, jasně. Už vidím. Zrušení healu, jo? Pravým tlačítkem. Jo. Já jim to nesmím zapomenout taky nahodit. A už jdou na mě. No. To je zatím klid. Ale jenom dva. Ty vole, tak ne. Ty vole, 10. Tam se zloží dva. Hýrem zluš toho kertu záta, pak tu... Ty vole, 3 keltu zátové. No, na tebe už je solidní útok. Ty pičo. A na mě taky koukám. No, já už tady mám i ty fialové. No, říkám, ty 2 minuty, ty vole, to bude teďka sen. Město našich spojenců je obléhá. No, i hrdina, ty vole. Já musím pryč, vole. Já to musím získat čas. Já ti jdu pomoct. Jo, a tam tohle to necháš padnout? No tak tam mi nic jiného nezbývá, můj hrdina už je skoro tuhý a mě smí chcípnout. Nebo neměl by teda. Nemáš svýho hrdinu, já ho ti ho nevidím. Bitevní linii, pešek. 2 minuty, ty vole. Resurrect! Pojď! Udělal jsem resurrection. Mě chcípne hero. Čekaj, kde seš? Bitvě, ty vole, já jsem... A nechcípne. Ano, ale chcípne, jde mu zaskat čas. Ještě mám jeden heal. Ale to byl poslední.
poslední spásu. Tak můžeš povolat do zbraně. Jo, do zbraně, do zbraně, do zbraně. Má víra ve světlo je neochvějná. Je snad někdo zraněn. Hrozí to něco. Pojď se krejt za ty do zbraně. Skvělý. Město našich spolu je obáváno. Už? Skvělý. Ještě máme minutu, tyhle. Stáni to, chtípeš. To jenom padá. Ty katapulty jsou pěkně. Jo, promiň, promiň, promiň. Je to fokus katapulty a ty mě tam ještě blokneš. Budeš povolat, muset za chvíli ty. Ne, tady máš. Haha, first aid, vole. Čemu mi to je, stejný. To je to minutu, ty vole, nevím no. To začnu vyrábět, spíš ještě vojáky, aby to zdrželo. Ještě, ale určitě stáhnu ty dělníky k věžím a tam je povolám. Zatím to budeme zdržovat, máme minutu. Já udělám pár dělníků ještě. Já mám taky pod... co je podmínka vlastně? Přežít 30 minut, a co nesmím zničit. Town... Town jo, tak mi ho připrav se na opravu. Nebo spíš píš na opravu, vole, to. Jo, toto vydržíme, 30 vteřin. Do hajzlu. Špek. Jejich řady snad neměly konce. Počkej. Heal ti dám, když budeš potřebovat. Ty vole, já si heal zát nemůžu. Utíkej. Sobě nemůžeš. Tobě jo. Za čest a slávu. Hurá, do práce! Kuňa, kam jdeš? Nesmí mi zničit to vonky. Ty vole, dobře, špek to dostal. Dobře! Kurva, mi to dali, tak to jo. Přežili jsme. Ty vole, ale jen tak tak. A dívej na ty cheatery teďka, přijedou. To je co, co hit, to kill. Jako koňáci, jo? No. Kde Hiro? Nevím. Zdračí buk. Děj. První hit. Leží. No jo. Další. Další. Si to už načasovat nemohl. Ej, ale co ty si máš začít ty? Neviditelný. Nevím. Dokonce téhle bitvy. Kam jsem zmizel? A? Tady je. Divím se, že jsi je udržel od těla tak dlouho, brachu. Ale kdybych se tu neobjevil tak já... Tak hele, dělal jsem, co se dalo, Atere. Kdybych měl za zadkem legii rytířů, mohl jsem... Teď není vhodná doba, abychom se tady pířili. To, na co jsme tu narazili, byl pouhý začátek. Řady nemrtvých sílí s každým naším padlým bojovníkem. Pak bychom měli udeřit na jejich vůdce. Jedu do Stredholmu a bude-li třeba. Vyřídím Melgany se sám. Uklidni se, kámo. Ani takový válečník jako ty nemůže porazit toho, kdo sám velí smrti. Jestli se chceš přidat, Atere, klidně můžeš. Já ale jdu. Ať s tebou, nebo bez tebe. Takže, určitě si udělám print screen. A my se s váma rozloučíme. Každopádně napište, co si myslíte o tom VCSC/Strategy. A budu rád, když vítáte samozřejmě občas nějakou tu strategickou bitvu z jiný hry, multiplayerovou. A my se s vámi loučíme a budeme pokračovat samozřejmě v misi 6 za Humany. Nikdy příště, takže se mějte. Čus, čus.